dnešní večer jsem si užil strašně moc. Ze začátku Střelci byli takový nulový, moc jim to nešlo, ale pak se rozehráli. Šli jako Johnny hodně do těch rohů, pak jim to šlo, ale ke konci už jsem zase chytil slinu a šlo to dobře. To asi nejde ani komentovat, no. Sparta je nejlepší klub v celé České republice a když tohle to máte na prsou, tak nic jiného vám nezbývá. A příště už nebudete mít žádnou šanci.